Ahoj, ahoj. Téma získej zpět svou sílu skrze mindfulness. Přišlo ke mně, nebo respektive zvědomila jsem si toto téma za poslední půl rok, kdy situace ve světě i v Čechách se samozřejmě mění. A už to ke mně chodilo několikrát a možná jsem to popírala. A zhruba před rokem a půl přišla taková situace, která mě dostala do toho, že jsem cítila potřebu se úplně odpojit a uzavřít do sebe, abych tu sílu mohla znovu najít. A já jsem tady na tom mindfulness skoro ani neměla být vůbec. To bylo období, kdy jsem si říkala, kdy mě kluci pozvali, říkám, ne, já teď aktivity nedělám, ještě jsem byla v tom uzavření sama do sebe. Došlo k tomu, k čemu, když se teď dívám zpětně, může dojít, když se začnete právě do sebe dívat. Když jsem začala praktikovat mindfulness a meditovat před nějakými 6,5 lety, já teď vidím sama sebe velkou, jo? Jsem se úplně lekla sama sebe. Čeká, to já ne, to já radši uvidím vás. Tak, to udělala Rob, nebo to mě tam tak skočilo. Když jsem začala praktikovat mindfulness, docházelo ke mně k takovým hezkým stavům, nacházela jsem svůj klid, naučila jsem se vnímat takové to místečko u mě za těma myšlenkama, kde je mi hezky. S určitou dobou praxe a s postupem s přicházením jednoho dítka za druhým, se stěhováním se z jedné země do druhé, žili jsme v Montrealu, žili jsme v Šanghaji, v Praze, teď žijeme v Berlíně. V každé této zemi jsem porodila dítě, teď teda máme děti 3. A postupně se začaly díky tomu pobytu sama se sebou vynořovat i nepříjemné pocity. A nejenom pocity, ale prožitky, tělesné. Začaly se vyjevovat určité vzorce v mojí hlavě nebo v mém chování, které se mě neúplně moc líbily. A začalo to být v určité fázi až tak jakoby nepříjemné, že jsem se dostala do stavu takového posuzování, že přece jako lektor mindfulness toto už nemůžu zažívat. Přece jako člověk, který medituje několik let, se takhle nemůže cítit. Jak je možné, že můj cyklus je nyní tak silný a emoce se mnou tak cloumají, jako vnímám to tak silně a až je mi v tom jakoby nepříjemně, to přece není správné. A my se díky té mindfulness, skrze tu mindfulness, můžeme právě dostat hodně hluboko. A nemusí to být vždycky úplně příjemné. Tak trošku mně přijde, že se o tom nemluví úplně moc, protože mindfulness je taková, jakoby teď nyní poutavá, tak pojďte všichni být mindful a bude vám dobře. Budete cítit méně stresu, budete více spát, ale může dojít právě i k tomu, že vám bude hůř. A ty prožitky budou silnější a hlubší a můžete z toho leknout. Já jsem měla i období, kdy se meditovat přestala, protože jako bych nechtěla být tam tak hluboko, kde třeba takhle nepříjemné pocity můžu zažívat. A když jsem tak i dneska poslouchala přednášky, ty ranní, tak se mi zdálo, že k tomuto tématu se teď hodně přibližuje. Otázkou je, jestli je to tím, že už určitá délka praxe tady u nás v Čechách je, anebo to možná přichází s tou dobou, která v březnu tady v Čechách nebo vůbec na světě nastala. Protože tam hloubějc se čím dál víc v nás vyjevují pocity strachu, pocity nejistoty, ztráty bezpečí a skrze tu mindfulness, no meditaci, skrze to světýlko, kterým si svítíme dovnitř, to najednou jakoby uvidíme a dřív nebo později s tomu musíme začít čelit. A zhruba před rokem a půl, před porodem mé třetí dcery, jsem došla až do takového stádia, kdy jsem si říkala, že přece jakoby vědomá máma a žena a ještě k tomu praktikující mindfulness, ten třetí porod by přece měl být už přirozený. Dva předchozí jsem měla císařem. A
Zkoušela jsem různé praktiky, i pak samozřejmě přijímání toho, že to tak třeba nemusí být, ale věřila jsem tomu opravdu hodně. Ale stalo se to, o čem jsem ale začala mluvit až teď velmi nedávno, že nejenom, že došlo na další císař, ale také jsem při tom porodu málem zemřela. A ten prožitek byl natolik silný, kdy jsem si doslova a do písmene v nevědomí za paniky lékařů a manžela, o které jsem naštěstí nevěděla, došla do takového jako jiného světa. A přitáhla si sem tu dceru, která málem odešla. A po tomto prožitku jsem si říkala, tak holka, a teď je potřeba se podívat do sebe opravdu pořádně. Toto už nepobere hlava, toto už si ani nespracuje tělo, protože tělo mělo co dělat, aby přežilo, že aby se zotavilo z operace, aby obstaralo tři malé děti doma. A vzala jsem si rok úplného klidu. A zpracovala si v hlavě všechny věci, že bych neměla, nebo že bych měla pokračovat v tom, co bylo. Podařilo se mi našlápnout i online business, čili se osvobodit. A rok jsem opravdu byla. A jen tak vlastně byla, což mě, když se dívám zpětně, i umožnila hodně právě mindfulness, že jinak nás mě naučila, jak být a jak zůstávat se vším, co se děje a co se mi dělo. Jak se vyjelovovaly různé karmické vazby, které bylo potřeba ať už zpracovat nebo přetrhat. Ať už jsem přicházela na to, že je potřeba přijmout komplet veškerou část mého já. A co je vlastně to já? Na to jsem se také hodně dívala. To nejsou ty role, které zastávám, ať už je to učitelka, manželka, matka. Dokonce to není ani ta věra, protože je ještě něco tam dál a hloub. A je to takové to prosté já. No a postupně mě začalo docházet, že to, kdo jsme úplně tam vevnitř, je tak naprosto unikátní a tak naprosto hotové a už jako komplexní, tak jak to vlastně ve své jednoduchosti a prostotě je, že mě v tom najednou začalo být možná poprvé v životě úplně dobře. A tady tato přednáška Získej zpět svou sílu skrze mindfulness mě vlastně přišla díky těm prožitkům toho dovolit si už být sám sebou a se vším všudy, co s tím přichází. A já bych se vás teď chtěla zeptat, když si takhle navnímáte to, co jsem vám říkala. Každý z nás má určité bloky a omezení, která ho brzdí právě v tom jít úplně takhle hluboko. Prožíváte, nebo stalo se vám, že při meditaci nebo při spočívání v prostém bytí se začaly projevovat třeba nepříjemné emoce nebo prožitky nebo třeba takový strach, jako ten se tam rád objevuje. Stává se vám to, prožíváte třeba ve své praxi to, že se setkáte s něčím takovým? Já mám totiž pro vás teď takovou techniku, takovou mou první pomoc, jak třeba když se objeví něco takhle nepříjemného, no to může být jenom nějaký vzorec, nejsem dost dobrá, nebo jo, je mi dobře a chápu třeba, co se děje v dnešní společnosti, ale tam pak pod povrchem leží strach třeba, nebo obrovská nejistota. A zkuste si teď navnímat, můžete si klidně zavřít oči, pokud je vám to příjemné. Nějakou takovou to nepříjemnou emoci, třeba strach z něčeho, úzkost, obavu, kterou tam v hloubi pociťujete, může se projevit v různých částech těla. A zkuste si ji vzít a posadit si ji ke stolu. Sednete si přímo naproti
tomuto prožitku, naproti této emoci. A podíváte se jí přímo do očí. Přivítáte ji, ahoj, tak jsi tady. Tak jo, tak ty jsi tady. Já tam čekala něco jiného, ale jsi tady ty. A sedíš tady naproti mě. Co ode mě potřebuješ? Proč jsi tady? S čím přicházíš? Co mi říkáš? Před čím mě chráníš? A možná teď stačí jenom tu emoci nechat být u toho stolu a být tam prostě s ní. A můžete si teď oči otevřít, vrátit se zase zpátky. A ono to takhle, jak jsem začala, může vypadat jako taková trochu děsivá zkušenost nebo prožitky. Ale Andrejka, mega zajímavý. Skrze přijetí všeho, bezpodmínečně všeho, co se začne v nás a z nás vyjevovat, můžeme právě postupně dojít k obrovskému osvobození a k úlevě. Tím, že to přijmeme, že to tam je a že je to s námi, že je to v nás, možná to nebude tak silné, možná už to tam v nás zůstane, ale možná začneme naše kroky směřovat dál a budeme mít tady toto v patrnosti a budeme už se třeba chovat i jinak. Já jsem nedávno měla jedno důležité jednání, protože já jsem až doteď byla majitelkou eventové agentury v Praze. A samozřejmě prochází těžkými časy, bylo potřeba udělat nějaká důležitá rozhodnutí a uprostřed toho jednání ke mně přišlo z úst blízkého člověka jako ty, která si tady hraje na happier a dělá mindfulness, ty řekneš toto, ty uděláš toto a já jsem řekla, ano, udělám. Protože ne vždycky je potřeba se chovat tak, jak se to třeba líbí ostatním, nebo jak by se to třeba od praktikujících mindfulness nebo od meditujících očekávalo. Je opravdu potřeba, abychom byli vždycky klidní a spokojení a laskaví. Ono třeba pokud jsme laskaví sami k sobě, tak se začneme projevovat jinak, než by se od nás očekávalo. A nebo třeba dokonce jako nečekaně. A z toho můžou být druzí překvapení. A pokud dokážeme přijmout i to, že oni mají emoci nebo prožívají to, co prožívají, nebo reagují na nás tak, jak reagují, tak je to vlastně další krok k tomu osvobození. Ale já bych v druhé půlce vám chtěla představit koncept právě té svobody, která z toho všeho může vycházet. A tak otázka, co to bylo a co jsi udělala? Udělala jsem nečekané rozhodnutí, co se týkalo financí, co se týkalo ochrany firmy a nebylo to úplně laskavé vůči všem. Jako šéf jsem udělala rozhodnutí toho, kdo se propustí, i když je určitě lepší lidi nepropouštět, ale v dnešní době byla to bolestná situace, tak jsem to jako šéf udělala, ale na druhou stranu, jakou roli tam v tom hraje ta laskavost nebo láska nebo soucit vůči těm druhým, že bych třeba neměla nebo že to udělat nemůžu. Takže s tím jsem si mu prošla a zpracovávala to na samozřejmě vícero úrovních. Tak,
Pojďme do toho pozitivního, protože ne, že musíme být nutně pozitivní, ale ať se nám děje cokoliv, ať zažíváme tam uvnitř cokoliv a naučíme se to přijímat, vždycky nám to otevírá možnost k tomu jít dál. A jak se budeme cítit, můžeme rozhodnout právě teď v tomto okamžiku a v této přítomnosti. Je jenom na nás, jaký postoj zaujmeme k tomu, co prožíváme, co cítíme, a nebo jak reagují ostatní na to, co prožíváme a co jim říkáme. A to, jací jsme, se všemi hloubkami, výškami, šířkami, které k nám přichází, které se v nás otevírají, jsme naprosto unikátní. A já věřím tomu, že každý z nás je už unikátní, hotový a komplexní, přesně takový, jaký je. A nyní je doba více než kdy jindy začít zářit a začít projevovat všechnu tu sílu, kterou v sobě máme. Protože každý z nás má dar a má určité poslání tady, které je potřeba začít realizovat a dávat na světlo tohoto světa. A tak si představte, kdybychom každý v té naší plné síle se všemi těmi dary při dělání toho, co nám dělá největší radost, tu službu, kterou skrze sebe dáme tomu světu a obohatíme svět, bylo by to takhle, jakoby ty světýlka všechny by takhle hezky zaklaply, jako pucle, které obejme celý ten svět. A nyní je doba, kdy se mění celý svět, procházíme obrovskou transformací a už není už vlastně není možno čekat a dělat třeba něco jiného, než pro co jsme tady přišli dělat. A teď vám ukážu pár věcí, které mě pomáhají právě k tomu zůstávat sami sebou a dovolovat si, otevírat si ten svůj potenciál. Zvolila jsem dvě aktivity tak, aby šly udělat tady v těchto malých okýnkách, které máme. Jednou je aktivace naší hlavní zdrojové energie. Protože to je co? Čas? Jo, okýnko. Protože když se začneme napojovat na ten zdroj, otevřeme tomu svou mysl a své srdce, začnou nám přicházet signály, které na té cestě můžeme využívat. Na té cestě sami k sobě, k naší tvorbě a k našim darům. Tak první je aktivace naší energetické dráhy. Zkuste si, potřebujete trošičku místa před sebou. Spojte si ruce jakoby do modlitební polohy. Pro kousek dále to uvidíte. A pojedeme nejdříve spolu takhle nahoru, nad hlavu, ale před hlavou. A pak zase dolů. A prsty začneme rozpojovat takhle jakoby v oblasti pupíka. A pojedeme zase nahoru. A takhle jedeme čtyřikrát. Můžete si zavřít oči a v klidu dýchat. Toto kratičké, jednoduché cvičení nám na úrovni těla otevírá právě tu energetickou dráhu, to napojení na vesmír, vibrace, které prochází skrze nás až do země, kde kořeníme. A protože tělo hraje nemalou roli v tom otevírat se sami sobě, a být sami sebou, protože emoce a různé nepříjemné prožitky v nás zůstávají. A používám teď hodně aktivně koncept uplifting music, což je taková povznášející hudba. Překládám to jako povznášející hudba. A mám teď oblíbeného tvůrce Gurunam Singh, je to Američan, líbí se mi na tom, že je to muž, takže dodává do toho takovou svou mužskou energii, kterou já teď jako žena mám malých dětí vítám, protože to musí být vždycky v rovnováze, tak jako jsme mluvili i o těch temných stránkách, i to pozitivno, i to méně příjemno a i ten mužský element, i ten ženský v nás je moc důležitý.
Takže máme poslední minuty, ve kterých bych vás chtěla pozvat k tomu, vyzkoušet si, jak taková to uplifting music, poznášející hudba, na vás může působit a co s váma může udělat. Sam guru nám říká, že tato hudba udělá spoustu věcí za vás. On zpívá v sanskrtu mantry, které jsou dány ale do takového moderního konceptu západní hudby. V této písnici, kterou vám pustím, tak zpívá i anglicky a opakuje se tam hlavní message, že nechte si vzít, nenechejte si vzít svou lásku. A to bych vám nakonec, na závěr této přednášky právě chtěla říct, že my jsme láska, vy jste láska. A to, jak budeme, jak jsme unikátní a už hotoví a komplexní, je vlastně projevem té nádherné, bezpodmínečné a všeobjímající lásky. Vyzvu vás teď k tomu, abyste tancovali se mnou. A říkám vám tady na rovinu, že já tancovat neumím. A dělat toto před lidmi je mi svým způsobem nepříjemné ve své mysli, ale hodně příjemné v mé duši. A to je vlastně fascinující pozorovat. Kdo se necítí na to hýbat se s námi do rytmu, tak se klidně dívejte, nebo pozorujte, co ve vás dělá to, když se díváte na někoho, kdo se právě v té unikátnosti a v tom, že je sám sebou a ve své plné síle projevuje, a klidně třeba pozorujte, co to dělá s vámi. Pokud máte sluchátka, nebo některé z vás nevidím, tak klidně si z hlavy sundejte ono, teď ta hudba může být trošku nepříjemná do sluchátek. Tak a jdeme na to. Písnička se jmenuje My Saving Grace. Tak a já poprosím Roba, budu to postupně dávat víc na hlas, neboj. Jak ukazuje Rob? Ještě můžu? Můžu víc na hlas? Jo, tak já to ještě počítám. Tak a pojďme na to. Kdo máte chuť, co tam bude? Dělejte strach, jak už mě nedíval. My love.
Jej, dali jste to, dík, super. A já bych vám tímto vlastně chtěla říct to, že ta radost a ta energie nám může přinést právě to světlo, co jde dál, ať už se nám děje cokoliv, ať už se ve společnosti děje cokoliv, ať už prožíváme a v sobě nacházíme cokoliv, co třeba není úplně příjemné, vždycky teď v tomto okamžiku se můžeme rozhodnout se radovat a oslavovat tu lásku a to prosté bytí. Tak. Máme nějaké dotazy? Máme. Chceš je přečíst, nebo... Počkej, já tady vidím... Jo, aktivování prány přes korunní čakru. Tohle je to line activation, dají, myslíš? Jo, jo. A zpěvák je Guru Nam Singh. Počkej, jestli mi to tady půjde napsat. Nevím, proč mi právě nejde psát do chatu, Robe, nevíš? To už se mi stalo i včera, že mi to nešlo. To nevím. Guru Nam Singh, ne, Guru Nam, ještě U mezi tím, přesně, super. A když tak na Spotify mám playlist Vera's Music a tam je tady taková selekce této uplifting hudby, které se teď frčím. Takže Vera's Music. Díky za tip. Máme poslední pár okamžiků na otázky z publika případné. Asi bych to klidně nechal, kdo se chce něco zeptat, může napsat do chatu nebo si zapnout mikrofon a zeptat se. Já bych se zeptala. Věru, jak používáš tu hudbu s klientama? Při workshopech určitě, ne při individuálním, ale při workshopech to používáme některou, samozřejmě při meditacích, některou právě na úvod, na navození atmosféry, ale dělám to hodně intuitivně. Jakoby nacítím se, co potřebuju, v čem je mi dobře a pracuji i s energií, jakoby co máme na tom workshopu. Pravdou je, že třeba teď nejčastěji organizuji ženské kruhy tady v Berlíně, tak se mi to dělá o trošinku více intuitivně, když jsou tam jenom ženy, což je zajímavé vnímat. No, to tak bývá, no. Jeden duši. Jo. Děkuji. Tak a Věro, ještě propustím, tak bych se tě chtěl zeptat, jestli máš nějaké sdělení, jednu větu, kterou bys chtěla vypíchnout, ať už v tom, co jsi říkala, nebo ti teď třeba nějaká věta přijde. Co bys chtěla jako vzkázat účastníkům? Mám dvě věci. Jednu, co bych chtěla vzkázat, jako message toho, a druhou, co jsem chtěla říct, zapomněla jsem říct. Tak to první je, buďme sami sebou. Buďme sami sebou a už není čas na to popírat některé naše horší stránky nebo něco, co se nám nelíbí, nebo se příliš hodnotit, že to třeba není dostatečně dobré nebo dostatečně vhodné, ale teď je čas začít zářit a žít v té plné síle. A druhá věc je, bych vás chtěla pozvat, jsem úplně zapomněla, poslechu mého podcastu. Mám podcast na cestě, na Spotify, na všech těch platformách podcastových, nebo přímo je možné ho poslouchat z mojeho webu verasvach.com. A podcast se jmenuje Na cestě, protože vnímám, jak na cestě všichni jsme, na cestě, která nikdy nekončí. A už tam je 20 epizod, jsou to taková silná sdílení, prožitky a zamyšlení nad různými tématy. V každé epizodě je nějaká praxe mindfulness. Máme tam i krátké meditace a už jsou tam 10 000 poslechů a moc se tím teď realizuje, baví mě to, tak vás bych chtěla pozvat poslechu.